Tak, co pak na to řekne cukání? Teďka to bude určitě lepší. Já bych se přesto podíval ještě kousek dopředu, kam to vede. To povede určitě přímo do džungle, to je přece naprosto jasný. Creeper, ježiš, fuj, taková past. No jasně, střílej si do mě. Mé vedle. To je všechno zamrzlý, což mi teda nevadí. No kdybych spadnul do té lávy, tak to by bylo ještě horší. Mě všechno schořelo. Hele. Zimní slepice. Ty neotravuj. Tady takhle prosvištím. Třeba něco objevím. Creeper ve vzduchu. Jo. Takže objevím sníh. Proč tady slyším déšť? To by mě teda zajímalo. Jestli je to déšť. No, ještě to střihnu tady za to. Aha, ono tady prší. Pršošněží. To je přesně to slovo, co jsem hledal. Takový komplikovaný terén. Už asi mám hlad. Hele, ovce. Tak to si vemu. Pojďte sem. Mám na to místo? Samozřejmě, že ne. To bych se hodně divil. Ale oni vymýšlejí kudy na mě. Radši je zabiju, nebo náhodou je to napadne ještě. Náhodou by na to přišli. Zdá se, že na to přišli. Něco zahodím. A hele, já už mám jenom 12 šípů, jestli střílím vesele. Zahodím tady ty šutry. Ne, chci bílou. Potřebuji ještě jednu bílou. Černá by bude, mi bude zabírat další místo. To nemám. Tady seš. Myslím, že se mi schováš. To určitě. Tak, pak si vyrobím další postel. Aha, no, to je bordel, ten sníh. Au. Tady to. Co to je tohle? Tady bude ještě někde druhý, ne? Nebo střílel tak rychle tenhle jeden? No, tak já vás tady pokuchám. Sakra, to je pevnina velká. Jdu dobře. Nejdu. Sem mám jít. Takový zraky, jak je tohle to možný? Bába. Se na ní najím. Netuší, že jsem za rohem. Tohleto, ten sníh, tady křivě sněží, no dobře, ježiši, zase kostě, no ještě si vyme čepici, aby mu nenastydla hlava od sněhu, ten pořádný kostlivec, nevychází, ale za to ty nemáš čepici, tak. Mají za to, co ti stane, když vycházíš ven bez čepice, takhle. Hnusně. Kolik vás tady je, kurňa? Kolik mám toho meče, jo, ještě dobrý.
Aby to nedopadlo jako minule s tím krumpáčem. Creeper. Tady nemá člověk chvilku klidu. Tady jsem. Mě ani nevidí. Musím připomenout. Doufám, že jdu dobře. Ježišmarja, kam to vede? To je nekonečný tohleto. A už se rozednívá, se zdá. Tady jsem něco viděl. Já jsem to zdálo. Teď se radši si zapnu souřadnice, abych zase nešel nikam jinam. Jo, dobrý. Už se mi to tady přestává líbit, tady to sněžení. Sněžení, pršení, všude samý sníh. Ale dobrý, že ta voda je zamrzlá. Ne. Co znamenají tyhle kostky, že by tady... Fuj, jsem se lek. Že by tady hřádil Enderman. Blbost. Ten se určitě sněhu bojí, stejně jako vody. Dobře, jo, dobře. Já se tady nechtěl takhle bloudit 100 let. Co? Hele. Pes? Nebo vlk? To na mě štěkáš, ty. Ti dám kost. Ale nechci. Kam jde? Jde zahryznout zombu. Na. Zachraň mě. No to kouká blbě, aby mě zachránil, to ne. Žrát bys chtěl, ale abys mě zachránil před zombíkem, to ne. Asi teď bys mě zachránil, když už máš obojek. Jaj. No, co tady děláš? Co tam visí na stromě? Pojď, kam jdeš? To je nějaká disciplína. Stromovej pes. Stoupni si. Stojíš? Ukaž zadek. Jo. Jo, oni na tom vocasu mají ten měřák. Blná, jo. Že by se žrali... O, bába. Hele, pes, pojď. Seš můj, nejseš. Můžeš chodit za mnou, nebo ne? Jo, zdá se, že chodí. Zase bába, tady je přebabíno. To někdo sežral, oni žerou ovce, jo. No, bylo by to logický. Co tady čvachtá furt někde nějaký pavouk? Co říkají souřadnice tudy? Jdu dál. Jsem se lek. Oni se tady objevují. To jsou moje? Já jsem měl 3, ne 4, ne? A když se někde zaseknou, tak se pak u mě objevějí. No. Bude někde... Konec tohohle toho lesa. Tenhle se mi taky nelíbí. Co je tohle? Hele, ovce sežerou je. Pojďte sem. Žerete? A když jste hodný, tak asi nežerete. No. Jenom když jste zlý. Podzemí. Ne, toho jsem si užil dost. Počkat, tady to vypadá zajímavě. Sice ne džunglovitě, ale na prd. A v džungli asi sněžit nemůže, bych řekl. Zase zimní pláně. A poslední jídlo a pak si budu muset zatopit v peci. Mám uhlí? Mám. A hele, dáme zase ten mrazivej. Jste tady všichni, raz, dva, tři, čtyři, jo? Jsem zvědavý, kdy vás ztratím. Ó, tak ten je
ještě mrazivější, než byl ten předchozí. No ale k čemu mi to je? To mi je naprd. Objevím severní pól. A k ničemu. A kdyby se tady dalo něco najít speciálního. A tady akorát led postavený do nějakých věží. Nic tady není. No, tam jsou zase normální stromy. Teď mi tady budou celou dobu štěkat tady ty douší. No, tak ještě se projdu. Co ten pes žere vůbec? Žere zombiácký maso. On se oklepal. Pojďte se ještě namočit. V zimě se vykoupat, to je nejlepší, co můžete udělat. Tak. Jak tam šplouchnul. Pojďte ven. Ukaž, oklepej se. Tak všichni se vykoupali a nikdo se neklepe. Oklepte se. Pojďte za mnou. Teď se oklepete. Nic. Hele, cizí. Ne. Se portnul. Takže žádný oklepávání nebude. To říkají souřadnice. Říkají, že jdu dobře. Ale zimní prase. Teď to někde musí bejt. Tyjo, když už jsem ušel takovej kus. Přece nepůjdu domů s prázdnou. Jenom se čtyřma psama. Slepice. Šporknutej. No. No, už nesněží konečně. Takový čisto najednou. A to přestalo celkově, nebo jsem z toho vylez? Přestalo celkově. Prasata tady chrochvěj. Teď takhle vylezu. Tam bude zase zima. Už z té zimy nevylezu nikdy. Jsem nikdy na severním pólu. To už je třetí oblast tady s tím zimním hovadincem. To vypadá na zajímavou jeskyni. A já dostávám zajímavý hlad. Tamhle co je zatím, tam nějaká tráva. A tam je voda. Ne, já nechci. No, takže já budu přemýšlet. Jo. Vybouchla mi hlava. Nechcete kost ještě? Mám jet ještě dál, anebo se vrátit? Jet dál, nebo se vrátit? To je otázka. Já si tady vyrobím další postel. Pak si vyrobím pec. To asi můžu nechat. Hodím do ní uhlí a tohle bych se najet. No. To si asi zase už to. Jo, ještě loďku bych si mohl vyrobit, tu budu potřebovat.
tak jako tak. Aspoň dvě. Rovnou si sem plácnu. Tohle to si vemu. Tak. Najím se? Ne, luku se nenajím. Tak. No a ještě než se to tady vysmaží. Já se tady rovnou vyspím. Aha, to musím ještě tady okuchat tenhle ten. Tak. A tam jsou asi nějaký stromy. Jsou zase smrky. No. Já mám docela nutkání ještě se podívat kousek dál, že bych dojel do minus 15. Ne. Pojď se ještě. Očkej, už jsi oklepal, tak ty. Koupe, koupe. Kam jde? Pojď, vylez. Oklepej se. Na schvál se neoklepe. Jdu spát. Nějaký baglej. To máš z toho, že ses neoklepal. Celý proužku a nejde seš. No. Ježíš, to bude doba. To nebudu dělat všechno. Stačí 10. Já na zase nebudu mít místo, pane bože, co nechci. Jak to, že mám tolik těch loděk, když jednu. A co jí měl? Ne, to je blbost. No, asi jo, no. Takže jednu vlnu můžu zahodit. A můžu zahodit tohle. A vlnu si nechám, ale tohle taky můžu zahodit tak. Tohle si teda vemu, tohle si taky vemu, to si taky vemu. No, to tady nechám, nechám. A jedu, teďka ztratím ale psy. Oni za mnou asi se nebudou nekonečně portovat, když jedu vodou. Chudinky. A jsou pryč. No, bylo to s nima fajn. Ale každá sranda musí někdy skončit. Takže pokračuje putování za džunglí. Minus 15 tisíc tomu dám maximálně. Já tě radši v obědu, třeba máš tvrdou hlavu, kdo ví, jak by to dopadlo. A nebo že bych prostě jel tak dlouho, dokud bych na tu džungli nenarazil, to bych taky mohl jet 14 dní, nebo do konce života. Jo, kdybych si dal misi najdi břízy, to by bylo opravdu těžké. Musím objíždět takovýhle ten... No, to zrovna teď jsem myslel na bažinu, že tady dlouho nebyla. Bažina, ty stromy na suchu. Ježiši, jsem se lék. A já to budu muset vzít přesto. On mě to nechce pustit. No, tady to vypadá, že touhle cestičkou se tam dostanu. Takže se mi to teďka rozbije. Ale dáme ty kytky. No a bych si zase plnil inventář něčím. No jo, tak. Takže jdu pěšo. Jak to vypadá tady? Písek. Co to je tamhle to? Tam něco je? Co to je? Jo, to je tahle ta máňa. Ona neměla vidět nohy. Chobotnice. Tak.
pice. Takže ještě 2500. A nebo do konce života. To je taky možný. A myslím, že 2500, respektive minus 15 000, bude konečná. Už ta cesta zpátky bude hrůza. Jde tohleto vyndat, jde. Ale já jsem plnej. Tady se mi to rozbije, tady nechci nasedat na loď. No, uvidíme. Tak. Musím opatrně. No zase do něčeho to bourá, ale to nejsou tyhle ty. Tyhle rozjedu. A ty mě nezasekávaj. A když jedu pomalu, tak je to jako kdybych boural do zdi. Protože ve skutečnosti jsem třeba támhle. No, jsem se zasek. Nevím, prostě nevím. A rozhodně je to chyba. No tak tohle už skoro vypadá jako džungle, ještě trochu větší stromy. A je to. Co to tam vidím? To je zase nějaká tráva jenom. Strom, to je obyčejný. -13 000. Tak už jsem zase na širém moři. To znám nejlíp. No, tady furt něco vylejzá, což je dobře. Ale žádný stromy, žádný. To vemu mezi tím, nebo to nevemu. On se to ještě spojí, ne? Určitě jo. Co tady ten průjezd? No jo. Tam nějaký zase bříza. Bych zakázal. A no, myslím, že dojedu minus těch 15. Otočím to, protože to nemá smysl tohle. Jediné, co bych tam udělal, by bylo, že bych si to prolez, zjistil, jak to vypadá. Vzal si pár sazenic. No. To zase jako taková výhoda obrovská není. No, no a tmavý les. No. Projdu to. Co mi to stejně rozbije. Sebral jsem to. Tady to je. Tak, tohle to bych mohl vyházet. A mohl bych si nabrat ještě. Mám tu jednu vlnu, mám. Ještě dvě. Když se takhle tady nabízejí. Na případnou další. Další tu. A co to je za kytky? Další postel. Jsou nějaký tulipány, nebudu nic tady řešit. Oni mě chtějí fakt zabít. No. Jdu dobře tudy. Jo, tudy jdu dobře. Ono se to tady nějak stáčí.
Stáčí se to doprava. Tady vůbec ale nevidím. Nejhorší by bylo, kdybych tu džungli našel a minul jsem ji. Ale slunečnice, ty mám ještě doma v bedně. Bych taky někam mohl zakomponovat potom. Bříza, no, co jinýho. Já jsem si nevyrobil helmu. Bude tady nějaká past s lávou. No, takže teďka to musím zase do lodě. Možná bych to přebrodil a to přebrodím, tenhle kousek. No, to je pěkně hluboký. Kráva zdraví. Vlastně, už to se na mě zkouší ty triky. Že tady žádný creeper není naštěstí. Ještě to střihnu tam na ten břeh, tam hodím rovnou postel. Já ji tam nehodím, protože ji nemám, musím ji vyrobit. Ten konem rychle rovně. Ale takhle to ale jede, zdá se rychle, vždycky, když povyskočím. No. V té vodě takhle. Co jsem to chtěl? Tohle, prkna, postel, položit, spát. Co? Ještě jsem to udělal brzo. Co jsem si to chtěl vyrobit? Něco jsem říkal, že jsem zapomněl. Co to bylo? Takže tudy. Jo. No, takže vypadá to, že to nenajdu. Tu džungli. No, kráva souhlasí. Ne, druhá nesouhlasí. Fuj. Zase ta bažina. Já si tady skočím. Slepice dělají obecenstvo. A hele, Enderman. Že bych si zavraždil. On zdrhnul. Ale jestli to hodlá zase začínat s těma cukama, tak já to vyřeším jednoduše. Já už vím, jak na to. Prostě to vypnu, zapnu. V dálce nějakou džungličku malinkou, jeden strom by mi stačil. Ještě bych se tam podíval, jestli bych nenašel ten chrám nebo co to tam je. A tady se hlavně musím dívat pod nohy, abych nespadl do nějaký lávy. Co to? Prasata chrochtaj, ale tady koukám na souřadnice jedním okem. Je, co to je? To jsem taky ještě neviděl. To je, myslím, ten babí barák. Ale tam asi nic není. Já si tam dělám nějakou cestičku. Podívám se. A budu pozorovat to prázdno. Krafťák. Je, květináč. A dělej, dejte mi ho. Něco zahodit. Smrková prkna. Nechci. Nechci. Jo, květináč jsem ulovil. Tak. No, nic. Kam jsem to měl namířeno? Jdu dobře. Kde jsou ty čísla tamhle? Jo, tudy. No, to ještě přeplavu, jeden kousek. Tam už začínají smrkové stromy.
To nedám. To neobjevím. Jo, pak je tam ještě jeden, takový ten hliněný ostrov. Biom. Ten jsem taky neobjevil, ale ten je vzácný, no. Mám takový dojem. Jenže když neobjevím ani džungli, tak... To nevím teda. A ten ani objevovat nechci. A co abych se vsadil, že ho objevím... Že bych ho objevil dřív, než tu džungli, no. No, už jsem mohl být na polovině cesty domů. A přitom tady furt hledám nějakou blbou džungli, kterou v životě nenajdu. Tamhle zatím bude asi moře a za mořem nic. To je mi naprosto jasný. Co bude zatím? Bude zatím to, co jsem říkal, to, co jsem předpověděl. No, aspoň mám květináč. Aby stačilo se podívat, jak se vyrábí. Já vím, že se vyrábí z takových těch třech hliněných věcí, co vypadají jako železa. Jenže jak je vyrobím, to... To nevím. Tady by mohla být někde hezká láva. No. Jsem to samozřejmě předpověděl správně. No dobře, dojdu ještě na těch minus 15, no, jak jsem říkal, ale dál už skutečně ne. No to bude za chvíli, takže zase, jako minule, na první větší ostrov. Co se to tady rýsuje. To jako větší ostrov nevypadá, ale ono se to ještě může vykreslit. No, když to říkám, já si rozbiju o jejich tvrdou hlavu. Bože, o chobotnici si zničím loď. Je to možný tohleto? Tak takhle, když jdu. A vždycky jak nadskočím, tak by to mělo být rychlejší. 20, 21, 22, 23, 24, 25. A teď vypadá, že ne, ale předtím to zase přišlo, že jo? No, kdo ví. Tak kde jsem? No, minus... No, to bude asi ono. Jsem už jenom 50 bloků. Nenabourat do chobotnice. No, tak to je asi jenom smrk. Tak, jsem tady. A tohle je velký ostrov, takže já to balím a otáčím to domů.